A já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího raftu s Vendou. Čus. A dneska se vrhneme na tenhle ten krásný ostrov, kam jsme vlastně připluli. A vlastně minule, když jsme to končili, tak jsme byli tam za zatáčkou a dojeli jsme jenom sem. Takže úplně pecka, teďka jsme se hezky s Vendou připravovali, takže mám krásně prázdný inventář. Mám tady samozřejmě připravené jídlo a po případě, kdyby jsem něco potřebovala. A Venda taky má krásný jídlo, viď? Jo, mám toho strašně moc. Mám, díky bohu, mám ještě ten baťoch velký, takže to můžu takhle krásně využít. Tak to je pecka. My se teda vrhneme sem. Hlavně chci hlínu. Jo, a ještě počkej, teď mi napadlo, že já ještě vezmu těch 20 melounů, jak jsem říkal. Dobře. No, jenom tři, prostě, to mi stačí. Víte co lidi, 20 melounů se prostě hodí, kdo by to nechtěl. No, jasný. Já bych to nechtěla. No, Maki, jsi připravená na ultimátní challenge zase s medvědama? No, trošku se na to netěším, moc to nemám ráda. Minule se mi to fakt nelíbilo a doufám, že... Jinak kde seš? Tady už nahoře, mezi borůvkama. Jo, takhle. Si pár říkám, jako, že tady tě jako nevidím. Budu opatrně, samozřejmě medvěda většinou slyšíme. Hele, koza! Fakt? Jo. No tak kozu si pak vezmem. Tu si pak čmajznem. Jo, když najdem tu... Rybu, no. Jo, tam seš. Podělanou. No hele, tak máme tady místa. Půjdeme podle mě na Ranger Station na začátek, ne? Jo. To je ta základní věc, takhle ze který skáče, bože. Aha. Ranger Station, pak musíme teda sehnat samozřejmě asi teda... Jo, hele, medvěd. Tak kašli na toho medvěda, utíkej prostě. Dobře, ale bude moc rychleji. V pohodě, hele, tady máme dokonce už nějaký teda... jo, máme tady nějaký stan, v tom stanu teda momentálně teda nic není. Tak, počkej, ještě nech mě bejt. Ranger Station je nahoru tím směrem. Nech ho normálně, Maki, nech ho. Tak kde seš? Nahoru. Tady. Jo. Za mnou. Kašli na medvěda. Dobře. No, má ho nechávám prostě. Dělej si, co chceš. Za chvilku další medvěd. Myslím, a třetí chvilku, medvěd. Že za chvilku spíš půjde po tobě. Jo, už se otočil. Jo, počkej, Ranger Station je taky to, jak tam musíš vůbec skakovat, jak tady máš tu síru. Jo, tych žlutou vodu. Já si pamatuju, jak Makina myslím, že minule chytila rage, protože jí to nešlo. Ne, protože za mnou šel ten medvěd, samozřejmě teďka. Mhm. Jo, ne, já že by ten medvěd za mnou šel. Samozřejmě jde a skáču úplně mimo, což mi je úplně jedno. Počkej, on jde fakt za tebou takhle, a tak nemám zabít. Počkej, neumřel? Ne, neumřel. Toho dáme. Jo. Dobrý. Super. Beru. Máme maso a kůži, kolik máš kůže? Tři. Oh, počkej, tak to si dáme si to do, k sobě, pojď sem. Jo. Yeah. Prosím tě, já ti dám kůži. Yeah. Dobře, tak nic, já mám víc místa. Jo, ty máš víc místa, přesně tak. Tak jo, Ranger Station, to je ta první věc, co musíme udělat. Jinak lidi, já jsem zjistil taky to, že tady máme to, že tady máme... Jo, se musíme dát ten light bulb potom, když to najdem. Že tady můžeme najít ten Biofuel Research, ano, Biofuel Raffiner, takže můžeme konečně dělat teda ten, to palivo z toho medu. To je super. Jo, aha. Tady teda musíme sehnat potom nějaký ty zbraně, nebo ty jeho, jo, toho jeho nářadí. Tu... Hele, tohle to zrovna lidi dneska mám v obýváku, teda ono to tam je celou dobu, jo. Jako pilu? No jasný. Já si říkám, co ty jsi si nevšim, že jí máš natopení. Já vím, že tam je. Dobře. Ale co je tady nahoře? Bedna. Jídlo vypečený, no super. No vidíš. Tady myslím, že už nic jiného není, můžu ne? Můžu kácet i tenhle strom. Nemůžu. Parchaň. Já myslím, že nic tady nemůžeme skácet na tomhletom ostrově, což je rozná škoda. To je celkem jako škoda, to tady bylo dřeva. To teda. Jsem dokonce život. Hele, stanice číslo 2. Neměli jsme jít na jedničku. Na jednička to není, tady dvojka, čtyřka a šestka. Aha. Je to taky divný o číslování. Ježiš, tohle nemám ráda, jak musím tak chodit jako vocas dokola a dělá se mi z toho blbě. Ne. To je tak nepříjemný a nepřirozený, když... Tak, hele, jsme tu. Mhm. Nevím, kde se to aktivuje. Tady máme note. Aktivováno? Ježiš, že by tady. Hele, koukneme, ještě můžeme jít nahoru. Kaktus, nechceš kaktus? Asi ne. Škoda.
co nahoře? Vzadu je nějaký generátor, koukám. Nahoře podle mě něco bude. Nic jsem nenašla. Nic? Ne. Jenom jako, že se můžeš rozhlínout podle mě, kde je ta další ta... Makiat ho mám. Aha. Dvě skla, hinče, dva mám, je. No, no vidíš, tamhle máme teda další věž, to nevím, která to je. A dvě tamhle věže, máme no. Další. Jo. Řekla bych, že půjdeme asi na tamhle tu a tamhle to bude poslední. Hele, teďko musíme teda najít nějakou tu velkou medvědici. No jo. Protože u ní byla... Jak se přistá? Dobrý, ale jsem dole. Vlastně u té medvědice velký musíme najít nějakou tu mačetu, že jo? No jasný, a je tam hlína. No, to taky. Ježíš, víš co, nemám ráda, jak se to taková potápí a já musím jak odsaz čekat. No jasně. Nemůžeš chodit jako druhej? Ne. Bylo by to dobrý. Mám to. Je. Yeah. Musíme prostě teďko najít někde tu medvědici, sebrat jí právě teda tu mačetu. Tu mačetu potom použijeme na ty liány potom nějak, jo. No. Mhm, běžím za tebou, ale čekej na mě. Vždycky jsi mi utíkala, to mi strašně vadí. Pardon. Neprominu. Ne. Ale medvěd. Jo, medvěd další. Kašle na něj. Lalalalalala. A nebo co myslíš, půjde po nás? Asi jo, co? Jo, půjde no. Tak já budu po něm střílet, protože potom ty šípy z něho dostanu. Pojď, už umři. No, dobrý. To bylo jako jednodušší, co? Jo. Sice se mi nelíbilo, že jsem byla vlastně takový jako obětní beránek, který máš ty šípy. Nesebral jsi, jo, díky. A tohle. Super. Je, ale dobrý. Minutku, já si dám jídlo, připravím si ho jo, tady. Jo, já si taky napopom. Nechci se jako přímo najíst, ale jakože jsem si ho chtěl připravit jídlo, kdyby náhodou, jo. Takže, jo, nicméně, těch šípů mám 8, takže to je taková jako asi pohoda. Aha. Takový ideál si myslím. Ježiš, nemám ráda, že běžíš, ale vypadá to, kdyby si šel. Hele, 4 a 6 je tím směrem, tak jdeme tam. Dobře. A myslím si, že během toho asi tu velkou medvědici potom teda taky najdeme. Vypadá nějak uprostřed, že jo? No. U toho košíku. Což je tady někde, abych řekla, že za tím a tím kopečkem bude. Někdy by tady měla být, no. Ještě bychom tady zároveň podle mě měli najít potom nějakou tu bednu, ve který by měly být nějaký taky ty na to nářadí, no. Ale vůbec reálně nevím, kde by to mohlo být. Počkej, nebo je to tady? Teď nevím, co myslíš. Ta medvědice. Těch dvou věcí, co jsi říkal. Ta je podle mě tady nahoře. No, tady bych řekl. Jo, tady bude medvědice. Jo, tamhle. Tak chceš tam jít ty? Nebo mám tam jít já? Jako dovnitř? Já už je tady. Tak, no tak já jdu, tak čus. Tak, čau. Hele, beru rovnou i. Berisky. Jo. Ježiš, ona je za mnou. Jo, pozor. Utíká. Tak já to naberu tady, beru hlínu. Jo. Ty houby. Ježiš, ona jde furt po mně, ježiš, no, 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 pozor na to. Já to tady všechno vyberu, jo, to máme prostě kompletně. To je nepříjemný, jak lidi se nemůžete otočit, nebo jak nevidíte za sebou a slyšíte jenom takový to její... Víte, co myslím, takový to... Hele, ale ona tady nic nemá. Tady nic není. Tak tím pádem, ale tím pádem to není ona. To nebude ona, no. Ty potřebuješ medvědici, která je u košíku. U čeho? U košíku. Jo. Jako piknikový košík. A jo, tak jí zabij. Já ti jdu pomoc. Jsem se minul. Mhm. Ať umři už ale. Au. Čupka. No, sláva. Mám tady někde ten šíp? Co jsem se minul? Mám 3. Ok. Tady, hele, je nějaká ta bedínka, jo. Aha. Jo, máme pilu. Brunova pila. Aha. Jo, jakým směrem žedem? Ale může mít asi tudy, no to asi jedno. Ok. Takže já už si myslím, že správně tady asi najdeme to, že... To, že... Co to je? To je Dodo, ne?
To je krocan? Ne, to krocan není. To vypadá trochu jak ten malej sprsklej pštros. No, říkám taky dodo. Hele, tak to si taky ochočíme, teda jo. Spíš ukradnem. Pojďme se kouknout tady nahoru, já vím, že tady nahoře je nějaká jedna ta station, jo. Tady, že musíme něco právě pro to udělat. Hele, vím, že nestřelil jsem náhodou šíp tamhle do toho? Já jsem zase úplně jinde než ty. Jo, ty jsi šel asi tamo. Funguje to. Já jsem šla na druhou stranu, v pohodě, já už za tebou jdu. V pohodě. Teda, běžím fakt jako rychlostí větru. Slunce. Jo, jsi tady, já jsem si říkal, že tě nevidím. Jo, hele, Maki, střelil jsem do toho šípem. No jasný. A fakt to funguje. Ale tady jsme předtím, myslím, že házeli ty šutry, nebo co takový, ne? No, protože oni tam jsou. No jasný. Překvapivě. Logicky, no. No, pohodě, ven to. Tak jdeme nahoru. Jo, asi blitkoňská... Cesta? Tohle je blitkoňská, ano, cesta a nějaká i atrakce bych teda třeba dala, jo. Jenom já ti řeknu, že mi chybí zase ty horský dráhy. Dobrý. Hele. Teďka bych se vydechala. Tady je tady třeba nějaký papír. Zapnul jsem to, noty, všechno jsem tady teďko pozbíral. Dvě ze tří jsme teda aktivovali už, jo. Aha. Mi to tady píše. Dvě ze šesti. Ja, dobře. Seš nahoře? Tady nic není. Tak to je trapný. Ale získal jsem podle mě nějakou mapu, mně přijde. A zase dolů. Jo, máme mapu. Aha. Takže tím pádem vím, i kde by měla být teda asi nejdřív spíš ta... Medvědice. Aha. Měla by se nacházet pod šestkou. Pod čím? Pod šestkou. Jo, pod šestkou, jakože no. Jo. Já pak? Jsem se dostala asi někam, kam jsem se... Dobrý. Vejš? Ne, dobrý. Už jsem myslela, že se o tam tu nedostanu totiž. Jo, takhle. Tak jo, tak sejdeme asi dolů a no, půjdeme teda... No, já už jsem dole. Jo, pardon, no. Jsem pomalej, no. No, malinko. Zase ale úplně debilní, že jsem si... že je tma. Berisky. Jo, seberám tě hezky svítěj. Tak můžeme sejít možná tady tudy, co ty na to? Kde seš? O, honeycomb. A kde seš? Minutku. Tady, na druhé straně, za tebou jsem, ježišmarja. Já tě nevidím, Vašku. Chápeš, že v té tmě to není vidět? A ty chodíš jak, já nevím, jak demen, kdy občas. Nechci vzít ten honeycomb, já už nemám místo. Ani ne. No dobře. Tak kam jsi šel teďka? Dolů, za tebe jsem šel. Kam? Ježišmarja. Vašku, ale to fakt... Za tebou jsem. To fakt není vidět, chápeš, že za prvý tma. A máš všude keře, ty se do nich schováš a to není vidět. Hraju hide and seek. Já ti zkusím taky zmizet, jo, a pak řeknu, no tak pojď za mnou, jo? Zkusíme to? Ne. No tak nasar mě. Aha, tady ještě vem jeden honeycomb. Ježišmarja, k čemu ti budou? Na met? Pak houbám. A potom na palivo. Chodíš jak vožralej totiž. Ne. Jo. Ty taky. Ne. My oba. Ne. Jo. No ne. No. Ale teda, abych si přiznal, tak nevím teda, kde to medvědici sehnat. No teďka po týdně to je pěkně na prd. Ale voda. No. Se bojím, že jdeme špatným směrem, aby jsme tady nechcípli. Ale si jedeš. Ale nebyli jsme tady předtím nějak, že jsme tudy chodili předtím. Já to mám taky teďko na mysli, já jsem spadnul do vody. No vždyť já chci taky, ale chtěla jsem se trfit do vody. Tady něco je? No, já si myslím, že tudy jsme chodili předtím. Jo, asi jo. No, stopro. Se budu aspoň ty berísky, kde se pak budou hodit. Jo, tady tudy jsme šli, jasně, já si vím už. No, tudy jsme chodili.
úplně taky ty vzpomínky. Co? Čekám, kdy na mě vyleze medvěd. Já teď nevím kudy. Tak tudy. Třeba. Musíme prostě najít tu její velkou noru. Podle mapy by to prostě mělo být pod šestkou, no. Jenže prostě kde máš sehnat tu šestku, no. PlayStation je tudy šestka, no. Tam je další cedula. Já nevím. Mně přijde, že tady tohleto, co jsme tady teďko byli vevnitř, u té medvědice, takže by to mělo být ono. A nebo počkej, pojď ještě tudy, protože je možný, jestli to ta šestka náhodou není nad náma, tam to bylo zvíra... Ne, tady to nebude. A tady jsme nebyli právě, víš. Jo, tady jsme byli. Já nevím. Ne, radši bych se šla vyspat, ale ono jako za chvíli se sem bude rozetmívat. Jako šestka patří sem doprava, jak jsme tam byli, šli. Mám to. Máš to? Dobře. Mám jí, kde já seš? No já jdu za tebou. Nebo tím směrem. Jo, našel jsem tu medvědici. My musíme vlastně dát ty berísky tam do toho. A ona, že jo, bude papat. A my to jim můžeme vykrást. Pamatuješ už? Jo. Já to jsem úplně zapomněl. Hele. Berísky. Má je tam. A jdem tam dovnitř. Tady má tu noru právě. To je ono. Houby, sice nevím, čemu nám stále. Jdu sbírat hlínu. Dobře. Já tady sbírám tu krabici a vezmu i ten plánek. Jo. Mám to. Máme plánek na mačetu. Super, máme vše, můžem. Fakt máme vše? Nemáme jo. Vše, tady jsou šutry. Aha. Já jsem vyhodil, protože už nemám místo. Máme to. Ještě ta mačeta je tak divná. To je značka. Značka. No, to je vlastně tam, kde máš jako kde máš napsaný, že třeba přesně jak máš, jdeš, že doprava máš, tamhle to, vlevo máš, tamhle to. Jo, tak to je přesně ono. Boha. No teďka už jenom najít teda místo, kam teda máme přesně jít, jakoby... Je, to je ta koza. na tu stanici číslo 6. A to je 5 hodin směrem, aha. No, vždyť já jsem o tam tu čla. Já taky právě. No, ale právě ještě jako dál, jak jsme tam byli předtím, poprvé, jakože u té značky, než ty jsi jako dal do leva, no. Tak tam je ta šestka zase nahoru. Aha. V okolo té medvědice, kde jsme s ní bojovali, s tamtou. Není to tady? Tudy? Nahoru? Ne, já bych řekla ještě dál. Já nevím. Pojď se vrátit sem, dolů. Jo, tady to je, to je ono, pojď sem. To si pamatuju cestu. To je ona. Jo. To je zkratka, tamhle nahoru se teďko dostaneme právě. A já přemýšlím, jestli náhodou nemáme mít tu mačetu na to, aby jsme to udělali nahoře. Teď já ji mám. Jo, já myslím jako vytvořenou ještě nějak, protože máme blueprint na mačetu, víš ještě. No jasný, ale já ji mám přece. Tak super. Prostě radši se ujišťuji. Dobře, spíš radši hysterčím a pak se ujišťuji. A pak ho Maki ujišťuje a pak už je v klidu. Takhle. Jo. No vidíš. Má tahle ta hudba lidí, jak teďka začíná hrát. Medvěd. Jo, vidím. Tak normálně mi to strašně připomíná hudba v Minecraftu. Já třeba teďka žádnou hudbu nemám. Já jo. Jinak nemáš hlavu z medvěda? Hele, nemám. Nemám. Divný. Ale my máme jednu doma. Hlavu z medvěda? Jo. Jo, vidíš, no jo. To byl hned ten první medvěd, který jsme měli vlastně na tom ostrově, takový ten větší s těma kozama. Teda jo. Kozama. Teďka jsem chtěl říct ovcama. Tak jo, tady mi potřebuji. Tak jo, Maki, přesekej to. Tak uhni. Ještě? Ano, to trvá. Dobrý. A ještě sekej. Jak to má ještě takový ten, jak to říct, ten zvuk toho hlínu? Beru. Dobrý.
Hřebík z toho dostával. Já, už jsem mi zničila. Ne. Jdem do středu země. No fakt, to tak prostě vypadalo. Ale jako chápu, no. Kdo viděl ten film, tak určitě to vidí taky. Tak. Takže poslední stanice. Jsem si teda myslel, že Babylon Island bude mít teda navíc dílů. Zase na dva jsem si to očekával. Ale tak to máš tím, že už jsme tady jednou byli, tak už víš co jak. Jo, jo no. Díky bohu za to. Jinak bychom to zase tady hledali tři díly jako minule. No. Yeah. Tak jo, máme to tady. Máme tady nějaký... Už se nechce nahoru. Brunův Ranch jsme dostali. Ano. Máme tady Note. Ano. Tamhle můžu zapnout pojistky. To je dobře. Blueprint na fuel tank. Tam můžeme dát teda asi já palivo. Já jsem mám biofuel. Jo, hele, jednu. Hashtag 7654. Tady si pamatuju, že minule jsme to, v té minulé sérii jsme to tady ukončili, protože jsme neměli kam jít dál. Že tady vlastně nám to, myslím, že snad ukázalo, že to je konec momentálně všeho, co jsme jako... Jo. Těch věcí, prostě chápem se. Co oni vytvořili pro to. No a máme konečně nový hashtag, takže příště... Pomalu, ale jistě pojedeme prostě do nový lokace. Což by mělo být teda... Město. Pod taková jako kopule. Aha. Něco jak skleník by to měl být. Simpsonových ten skleník. Ano. A měli by tam být roboti. Takže bude boj. Aha. Bude sranda. Nicméně. Hashtag 7654. Kouknu se do toho, jestli se nám to tam teda zapsalo. Jo, jmenuje se to Caravan Town. OK. Dobře. Uvidíme, jak teda dopadneme. My se asi teďka přesuneme do té budovy úplně na začátku, co jsme byli v té malé chajdě a dáme tam ty věci. Máme všechny nebo ne? Já myslím, že... No, možná jo, jenom nemáme ten light bulb, to světýlko, ale to podle mě asi ani nepotřebujeme. OK, tak my se teda tam zkusíme přesunout a vy to uvidíte, že jo, hned. Tak krásně jsme sem došli, Vendo, dej tam prosím ty věci. A dej to. Nemáme kladivo. No to je kde? Já nevím. Tak to jsme prdali. Ale těch to nevadí, ho nepotřebujeme. Ne, to jenom za to něco dostaneme, ne? Já právě vůbec nevím, co za to dostaneme, o to jde. No něco asi jo. Možná maximálně nějaký bonus, jo, ale... Nevím, já se můžu kouknout, jestli chceš. Hele jo, koukni se, jestli to je potřeba. Něco fakt jako pro nás důležitého, jinak to na to kašlem. A když to bude něco důležitého, tak se proto vrátíme někam. Sice nevím kam, ale někam. Lidi, co jsem koukal, podle mě zatím se prej, co jsem tam byl napsaný, že prej zatím jenom nějaký note, který, to je jenom takový lísteček, to je do té knížky, jenom nějaký lísteček jako ohledně příběhu, podle mě. Aha. Takže já si myslím, že to bude úplně k ničemu, že to nemusím ani jako nějak to řešit. OK. Tak tím líp pro nás, samozřejmě už si nemusíme vracet. No nic, já si myslím, že tady se to bude krásně ukončit. Udělali jsme celý ostrov, což jsem nečekal, že to bude tak rychlý, ale tím lépe pro nás, aspoň se tady musíme zdržovat a jo. Stále bojovat s medvědama. Takže my se samozřejmě přesuneme hezky na raft zpátky a... Příště se zkusíme dopravit, samozřejmě to nebude jakoby, že to bude 100%, ale zkusíme se dopravit teda na tu novou lokaci, takhle. A no, takže jako tak. Asi půjdeme jako cestou, no, chápem se. Budeme cestovat na to, protože ještě by, abych třeba ještě udělal ty nové věci, co jsme si získali. No jasný, to určitě, ale jakoby pomalu, ale jestli se prostě budeme tam jakoby to... Směřovat. Jo, přesně tak, jinak kam jsi šel ty? Jdu prostě dolů. Jdeš prostě dolů, jo. Vůbec reálně nevím, kudy mám jít, takže mám tady medvěda zase. Jo, já vidím, už jsem tě našla, pohoda. On mnou proletěl, zajímavý. Maki s mačetou, jasný, skočí na tebe a vezme mě. Já nechci sekounout Vendu, tyjo. Dobrý. No. Máme to. Jo, dobrý. OK. Ti vezmu. A my se teda jdeme dopravit na strov. Takže se mějte lidi krásně a kam se otáčíš? Za tebou. Ale já čumím na tebe, víš? Aha. Ježíš Maria. No nic, mějte se krásně a čus. Čus.